Čau lidi, dneska bych vás chtěl přivítat u druhého let's play nebo gameplay na Happy Wheels, byli Happy Kolečka. A dneska se podíváme na levely Important a dalších asi, dneska dáme asi 5 levelů. Se napiju, počkejte. Tak, a jdeme na to. Everyone needs to get this. I hope this makes clear. Play now. Co to máme? Neumím moc anglicky, to je někdo spínka, asi oblí hlavička. You wanna write that? Chci to. Co to je jako? Asi jsme vyhráli. Nevím, dám ti tady 4 hvězdičky. Tak, exit to menu. Dáme další, co tu máme, česko anglicky. Play now. Snad to nebude zase nějaká skákačka. Co to bylo? Aha, tak to máme asi hneď vyskákat. Se dobře chápu, no. A propla se. To nevím. A šlu na to, dáme exito menu. A podíváme se na tady to rankingu. 80 na 1000 hráčů. Swing Rainbow Rope Swing. A jdem na to. Co teď děda? Uděláš, jo? Máte nějaký turbo. Musím ho nějak. Přitahuj se. A ještě. Už. A to má nějak otočit. Už. Tam byl. No je dědo, kamo. To je nějak mentál, protože nechci se vůbec hnout dopředu. Cheaty. Nepochopil. Dál. Jo, Half-Life. HD, 3D, part 1. Sorry, je to moc krátké. Podívejte se. Lock time. Jdem se na to podívat. Mám nějaký HPčka. Si můžem vzít. Asi ne. Pěkné, to je výtah nebo... Oh, aha, jsme měli do výtahu. Restartovat a musím zpomalit, abych mohl jet. Takže jede a stůj! Tak. A jdeme na vrch. To je fakt jak... toto. Half-Life. Co to je? Victory! Juuu! 14 sekund! 30 FPS! A dáme ti... Jede hvězdiček. Ta mapa se mi líbila. Jdeme dál, co je tady? Kill with Landline. Zabij... To ne, to jsem první část, já nevím jak to zebrat. Nebo... To jsme my, jo, že... A jo, musíme zabít nějak. Ano. Zabij ho! Skoč! Co dělá, vole? No, už je důle! No, ať za ním a plas... Plase. Hop. Juž, co to je za stojky toto? A tam jdi! No, už je důle. Kopni už ještě jednou kopni. Staneš důle, pojď. Ale už. Postav se nějak. Oh, pobědám, viděli jste to? Jako dát. Dáme ti 3 hvězdičky, jako. To jo. Chris Sain. Hodně zábavy. Hodně airplayů. Je to zábavy. Jdem na to! Grab me, ještě už jsem hrál. GTA Happy Wheels. Kill... Go and kill impossible. Zabít nějakého tačku. Oooo, tak to se mi líbí. 250.
Thanks for help, take this. Dude, co tam bylo? Kam letí, kam letí? Co to je, co to je? A leď, a leď. Aha. Musím přesně na ten větrák, tady dáme si to ještě jednou. Prchápu. Jeď. Jo, zabiju. Vypadni. Ten se tady. My dead was buzzer. Teďka je tady. No no a teďka pěkně nakloň. Jo jo a větra. A vyletám, vyletám! Jo, děkujem. No, no a teďka už vím, já musím pomalu, pomalu. Tam neč. O, to byla nožička. Už jsem tam byl, už jsem tam byl. Už. Tam nejdeš. Tak toto se omlouvám. To asi ne. Mesák, ne? Ten... A short level. Co rychlost? Co mám dělat? Jestli jsem přežil, jo? Jestli jsem umřel, tak má na čtyřku. OK, dám ti čtyřku. Dám to ještě znova. Victory! Dáme pětku, no. A... Slenderman? Dáme si Slendera. Taky dneska natočím. Ho. Co to je buchlá hlava? Ježiš, kašňůra. Jeď to. Říkám, jeď. Jeď! Je znova. No ne, jo jo, už. Jeď. No věď to. Konečně. Co tady děláš? Ha! Věď jedna, jo máme jednu, jeden lísteček. Dáme druhý. Ne! Dáme se znova, tohle mě baví. Takže jede, jeď, kurňa, nech to, už to tu je, jeď, kurňa, a tak. A tady je první lísteček, tak, většin, a teď tu zpomal. Máme dva! Ještě jednou. Jeď, jde. No, jedem. To musí poletálo. No, tady máme první výsteček. A teďka pomalý, pomalý, pomalý.